Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa kanále. Dneska jsme tu opět ze hry Space Engineers a jak můžete vidět, od minule jsem neudělal nic moc. Vyházel jsem všechno kamení, což mě samotného udivuje, protože si nepamatuju, hele, hromádka kamení. A teď nevím, jestli jsem to dělal za kameru nebo na kameru. Na kameru jsme kopali. Jo, já jsem to vlastně za kameru ještě dokopával, protože my spali Space Engineers, už chápu, už si vzpomínám. Máme spousta železa, protože máme tohle krásnou lodičku. A nemáme ji jak připojit teď aktuální most. Takže, co my teď uděláme, je, že plán na dnešek, takhle bych to řekl. Potřebujeme upravit tam konektor, aby jsme byli schopni přistát tohle lodí. Za prvý. Za druhý bych chtěl už začít potom nějak se surovinama, možná budeme ještě kopat, protože nám budou nějaké věci chybět. Bych chtěl začít konečně stavit na ferovku větší základnu. Udělat víc montérů, víc rafinérií a takové věci začít. Protože tohle je víceméně všechno provizorní vstav. Až na tu zvářečku, ta je jakoby už finální, si myslím. Ale já bych prostě chtěl už tady začít stavět fakt, že základnu. Což mi teda připomíná, že budeme si určitě muset tamhle udělat něco podobného, jenže se svářečkou. Takže Big Ben, nebo počkej, teď nevím, jestli to udělal Big Ben nebo Mine Hike. Sakra. Mine nebo jejda, teď se omlouvám, počkej, já se můžu podívat. Jo, a taky jste mi psali, že mám pokažený ten svět, že ty světla jak blbnou a ta anténa jak blbne, takže to je tím světem asi. No prostě jeden z vás, hoši, já tady se nebudu dekonstruovat štvát s tím a hledat to. Pokud byste chtěli udělat něco podobného, teda pokud bys chtěl udělat něco podobného jako svářečku, tak se rozhodně nebudu zlobit, protože to do budoucna budeme muset určitě taky udělat. Jo, tady tohle, už jsem zase v pohodě, už jsem se zase vzpomněl. Třeba tohle, teď přemýšlím ještě, jestli by to nešlo udělat nějak jednodušejc. Ne, musíme udělat nějaký potrubí trošičku. No, nevadí, to bude v pohodě. Takže, jako první věc musíme odříznout tamhleto. Já jsem plnej, moment. Tak počkej, tak já to zase dosvářím, abych... Tak, a teďka se vyprázdním. Bum, bum. Bum, jo, a říkali jste mi, že já mám blbě ten montér nastavený. Protože já jsem mu neřekl, ať používá... Mám nastavený transportní systém, režim kooperace? Ten se nedělá, ten se dělá, když jich mám víc. Aha, tak nevím, co je špatně. To bylo všechno. Teď můžeme jít odřezat tamhle, protože už mám vyprázdněný inventář. Vidím krásně skrz moji ruku. Jo, budeme si muset vyrobit lepší nástroje do budoucna určitě, protože jak vidíte, tohle je fakt pomalý. Tak, jak to uděláme? Uděláme tady... Otevřeme si tady, no konečně, vždycky, když to otvírám poprvé, jak to je zasekaný. Budeme potřebovat rozhodně tohle zatáčku a konektor, vyhazovač, konektor. Takže 7, 1, 2 a teď zatáčku uděláme. Tak. A teďkon sem dáme konektor. Perfektní konektor. Usváříme s tím, co můžeme. Chybí nám ocový pláty nějaký. To nevadí. Tak si vezmeme hromadu ocových plátů, který rovnou naházíme semka, protože tady budou rozhodně taky potřeba. Tak. Konektor dosváříme s tímhle s tím, ale pak ještě budeme muset nabrat věci pro ten zbytek tady. Tak, konektor by byl a tady jsou potřeba. Já se můžu podívat do toho spodního. Konstrukční součástky, malý trubice a motory. Takže, konstrukční součástky. My nemáme další? Nemáme další, aha. Chlapec se mi zase pokazil. Lepec se zase pokazil, no to budeme muset pak taky předělat, no. To pak budeme muset taky předělat. Protože tohle je to nejdobrý. Ta anténa fakt blbne, počkej. Anténa. Vypnout, zapnout. Já sdílenou s mojí frakcí, tak je to správně. No anténa možná, počkej. Nezdílet anténu. Ne, anténa má být ničí. Nebo ne? No ne. Počkej, to jsem nechtěl. Takhle jsem se chtěl podívat. Teď tam není vůbec. Dobrý. Aspoň něco jsme dokázali. Možná už ji ale neuvidíme nikdy.
A teď ti řekneme, že má být moje. Sdíleno s mojí frakcí. Mělo by to by fakt být správně. Máme ji tady, ale furt ji máme rozbitou. Štávací modul linky, kopáč. No, je to furt rozbitý. Říkali jste, že by bylo dobrý, kdybych si, že by bylo nejjednodušší, kdybych si stáhl poslední díl a udělal to znova v kreativu všechno, ale to se mi fakt nechce, takže já spíš budu žít na tomhle rozbitým, no, což je teda trošku blbý. Někdy si s tím půjdeme hrát, ale teďkon to není bezprostřední nutnost. Ale to jo, proč zase mi nefungují, to je ten montér. Montér je plnej, není plnej, montér není plnej a ani nemá železo, má i železo, co nadáváš, chybějící položky, železný ingot, takže nemáš železo, tak proč ho nevemeš? Malý nákladní kontejner, tady se nenastavuje něco, jako aby to spolupracovalo se systémem, ne, a montér si má brát věci, tak proč je nebere? Já to nechápu. Tohle není nic, co bychom potřebovali. Ber si je prostě. No, nic. Bereme si konstrukční součástky, bereme si motory a bereme si, co tam bylo poslední, malý trubice. A jdeme na to. To je dobrá hudba. Další konstrukční součástky zase. Dobře, potřebujeme spoustu konstrukčních součástek na dokončení. Víš, až takovou spoustu ne, ale s tím, jak dlouho se vyrábí, to chvilku potrvá. Tak jo, to je první krok. Dále potřebujeme vymyslet, jak to tady budeme mít. Protože já mám jasný, že tohle svářečku tu přesouvat nebudeme. Ta už je tady finálně. To znamená, že kam můžeme expandovat. Tady je nějaký příchod, tady jsou nějaký světla, který my tady chceme nechat. A kam můžeme expandovat? Tady do strany můžeme udělat a tady do strany můžeme udělat chodbu. Já bych to viděl spíš hodně tímhle směrem. Takže tam bych se pokusil expandovat. Nebo můžeme zkusit podzem, ale to bych úplně neviděl tak reálně, protože to je hrozná pakárna. Jo, jak vidíte, už jsem smazal od minulé tyhle ty věci, nebo už to možná bylo minulý, já nevím. Tak co, už se nám vyrobili? Konstrukční součástky? Boha, ty jsou pomalý. Uděláme možná dvě, když budu mít štěstí. 2 a 6 k tomu. No. Tak jak to uděláme? Tady uděláme chodbu, tady to prodloužíme, tady bude chodba. Ještě přemýšlím, bych to, jsme to celý mohli tady zavřít, ale ono zase nepotřebujeme to zavřít. Aby se spíš hodilo, když to bude venku na otevřeném světě. Asi jo. Ale v tom případě musíme udělat toto. Já to nemám ocelový pláty. A začít stavět chodník někam dál. Chodník asi tímhle směrem bych to viděl, nejreálnějc. Tady bude chodník. Tady, počkat. 1, 2, 3 bloky široké, jo, to by mohlo jít. 1, 2, 3. Tak, a tohleto by se pomalu už mohlo jako zavřít, že to by mohlo být uzavřený. Co na to mi říkáte? Myslím, že by to mohlo být fajn. Dáme sem dveře. Dobře, bychom chtěli... Počkej, jsem jenom ty velký dveře. Dveře očividně tady jsou. Door. Proč je půlka česky a anglicky? Já si to snad kvůli tomu celý přehodím do angličtiny. Co to je? Sudu nohama je nechci. Počkej, já se v tom nějak neorientuju, v tomhle tom. Tak, a teďko otočit. Tak, perfektní. Tady budeme mít dveře. Budeme muset pohnout trošku s těma trubkama, ale to by neměl být až takový problém. Ale nejdřív chci udělat tohleto. Hejba s trubkama budeme až později. Takže, konstrukční součástky. Tak, koneček mám dost. Zapni to. Tak, dobrý. Teďko nastoupíme tady do našeho kopáče. Já jsem vlastně k němu ani letět nemusel, to je pravda. Tak a jdeme přistávat. To je krásný.
Poink. Zamknout. Ne, to jsem vypnul vyhazovač. A to je dobrý, to jsem chtěl taky udělat. Konektor, kde ho máme? Tady. Konektor. Uzamknutí. Tak, čtyřka. Pup. A jdeme na to. Rafinérie, připrav se na nášup. Tak. Boom. Ruda, všechnu rudu. Boom. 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 33 tisíc rudy, no to i na chvilku vystačí. Já to tady zase odpojím. A přistanu zase na zem. Perfektní, perfektní. Teď můžu kopat libovolně. Nepodíváme se tamhle na kopec, ale ne. Na kopec si můžu podívat kdykoliv jindy. To bych zase nic neudělal, to bych tady zase lítal po okolí a nic nestihl. Tak, vystoupíme. A jdeme na to. Teďko nepotřebuji mít nutně svářečku připojenou, takže ji můžu na chvíli odpojit. Takže, to tady odvrtám. Tyhle ty všechny věci. Až po sem. Tady tohle. Mně dochází ale objem, koukám. Tak počkej, tak ten kloub sem postavím, protože ten vím, že tady bude. Tak, potom vím, že tamhle bude, já jsem si ten tu rovinku zase dal pryč, jo. Tak jo, tady mám. Tu uděláme odsaď. Ať to nemusíme nějak složitě jako překomplikovávat. Vzlíti nahoru. Tak. Tady zatáčku dáme. Obráceně, no tak. To otáčení mě tady v téhle hře zabije. A teď dolů. Perfektní, teďkom tady. A teďkom to můžu trošku usvářet, protože potřebuji mít místo v invu. Tak. Další. Tyjo, já jich mám celkem dost. To je fajn. A už ne. Tak, teďkom obrtáme tohle. Brp. Brp. A můžu usvářet ty lesty. Já zase mi určitě mi budou nějaký chybět, no jasně, protože jsme to prodlužovali, že jo. Takže potřebujeme i konstrukční součástky i malý trubice, dobře. Jak jsme na tom ještě máme chviličku. Takže, malý trubice, konstrukční součástky. Perfektní, celkem dost. Což teda neznamená, že mi zase nedojdou, oni jakože dojdou určitě, ale... Už jen motory, dobrý. Tady to je. Takže tohle, ale motoru nemáme dost, možná. Kolik jsme to s motorama? Máme 5 posledních motorů, no dobře. Tak jdeme vyrobit víc, třeba 300. To mi něco bude scházet určitě. Chybějící položky. Nikl ti chybí, jo? My nemáme nikl? Je to možný, že nemáme nikl. Nemáme nikl. Dobře, v tom případě se náš dnešní progres odkládá a budeme kopat nikl. No nebude to sranda. S touhle s tou lodí to bude sranda určitě. Mám já sundanou masku? Čekaj, přibliž tu kameru. Jo, mám jí sundanou, dobrý. Nastoupit a jdeme hledat nikl. Takže nikl je tamhle nějakej. Tamhle tím směrem je možná taky nějaký, nevím. Jo, tamhle je nikl. Tak, letíme tamhle. Jdeme kopat nikl. Bude to dobrodružo. No, až takový ne, protože on je tady hezky v tom kameni, ale... To vůbec nevadí, my ho potřebujeme. Paráda. Jak mi to ukazuje vzdálenost, to dřív nebylo, ne? Nebo jo? No to je jedno. Každopádně je to fajn. Oh yes, fakt si užívám kopání tímhle strojem. Prostě to je úplně krásný. Jak mizí úplně po obrovských kusech, ne? Já vím, že teď kopu hodně železa. Ačkej, tenhle pohled se mi líbí víc. Tak, hodně kamení. Ale tím si to takhle krásně obnažím a teď to můžu vzít takhle. Tak a trošku se zavrtat krásně dovnitř do toho krásného niklu, jenom čistě nikl.
To je úžasný. Ne, dobře, já zapomínám to, že nesmím na boky. Nic jsem nepoškodil? No to vypadalo, že jsem poškodil teda, ale budiš. Tak, odkopeme radši i tohle. Kde to zase nemůžu nabourat. To by nebylo příjemné. Ty jo, vidíte to na jednu cestu a kolik jsme toho odkopali. Dovedete si tohle představit předtím s tím malým kopáčem hnusným? To by jsme tady byli roky. To by jsme lítali celý díl tady. A já jsem tady teďkon 3 minuty možná nebo nějak tak a už jako mám krásně nakopáno. Ještě kopneme jednou tady do země. Tak jo, vyhazujeme kamení. No, to je trošku problém, protože ono, jak to má jen jeden vyhazovač, tak to vyhazuje strašně dlouho. Já jsem už psal autorovi, říkám autorovi úmyslně, protože si nepamatuju, jestli to byl Big Ben nebo Mine, ale to je jedno. Psal jsem mu updaty, co bych změnil tady na téhle lodi. Například to bylo, že by tam byl se hodil jenom jeden ten červený blok, protože takhle já bych to měl odvrtat, ale mi se do toho zatím nechce. Potom víc těch vyhazovačů, to bylo všechno. To bylo vlastně všechno, co mi na téhle lodi chybělo a k absolutnímu perfekt. Absolutní dokonalosti. Takže to myslím bylo v pohodě. Hele, já myslím, že kolik toho máme toho kamení. Jako máme ho dost, ale já si myslím, že si s ním. No, máme ho fakt dost. A já si myslím, že si s ním poradí rafinéry. Budeme mít nějaký štěrk, no co? Štěrk taky ho můžu vždycky vyhodit, že jo? A přece nejedeme ze solárních panelů, takže já z toho tolik štvát nebude. Ship fuel low. Tak já tě nechám zarokovanou chvíli, se můžeš mezi tím doplnit. Tady fuel. Není problém. Tak a je to. Připojíme 4. Vlezeme do rafky. A jdeme tam házet všechno. Všechnu rudu. Ruda. Nikl, kámen, všechno. Vem si na chvíli. Tyjo, on už všech. Ty jo, on už ten kámen skoro všechno přerafinoval. To je dobrý. Teda kámen, železo. Kámen bude rafinovat dlouho. Nikl bude rafinovat ještě díl. Protože nikl se rafinuje hodně pomalu. Oh, tak hodíme ho na první místo, nikl. Nebo kámen hodíme prostě jenom ke konci. Proč to nejde? Zase to nejde přesouvat. Ježišmarja. To nesnáším. Je ono už to plný, aha. Aha. Takže to musíme naspat do kontejneru. Dobře, hodíme to do kontejneru. Perfektní. Tebe tady necháme. Nabíjet se. Přepneme nabíjení. Paráda. Nemáš nic poškozený. Vypadá všechno v pohodě. Jo, všechno vypadá dobře. Perfektní, perfektní. A můžeme pokračovat zde. Na to chyběly teda ty motory, jasně, na motory jsme šli kopat nikl. Tyjo, takovou věc, kterou bych dělal díl nebo půl dílu minimálně, jsem teďkon udělal, tohle jsem nechtěl. Jsem teďkon udělal během prostě 5 minut, nevím kolik přesně. Tak, tohle by mělo stačit, já přesně nevím kolik tam jich bylo potřeba, ale myslím si, že ne tolik, takže to bude v pohodě. Jo, bomba. Tak, už se to i propojilo, takže už máme zase připojenou celou svářečku. Tohle se zase odložím a... Aby se nepodívám tamhle to. Takže, jak chci, aby vypadaly zdi? Jak chci, aby to celé vypadalo? No. No, to je otázka. A je celkem dobrá otázka, ale nám došel hydrogen. Největší časy doplnit. V oxygen generatoru, jo. A nezasínej, káčko jsem chtěl, se platou klávesy. Tak. Teď si doplním skafandr. Ne? Já ho mám. Doplněný. Nemám ho na 100%, ale mám ho dost, než aby to opravoval. Vyplňoval. Dobře. Tyjo, to je drahý. Ocelový pláty. Tak, další věc, co budeme potřebovat. Rozhodně budeme potřebovat tady odsaď přístup do toho. Přístup do inventáře. No. To se nejlíp udělá, takže někam dáme kontejner, ale přemýšlím kam. Přímo tady za roh? Za vstup? Nebo jinam? Nebo jak? Já bych ho dal možná přímo semhle. Tady bych udělal transporter z tohohle.
a tady bych udělal kontejner. Tak to tak uděláme, ať máme hned za dveřma vstup. Takže tohle, co jsme teď usvářeli, zase rozvrtáme a najdeme transportér a najdeme kontejner. Kontejner malý stačí. Tak, 8 vnitřní ocelový plát, je dobře. Jenom on je to vnitřní plát, a to není vnitřní ocelový plát. Tady je totiž vnitřní plát a ocelový plát. A já si to pletu, já říkám vnitřní ocelový plát, přitom je to jenom vnitřní. Tak double click zase nezafungoval, ale vzal nám jich tentokrát fakt hodně. Nevím přesně, jak to funguje, a to je jedno. Funguje to dobře. Tak a cargo. Perfektní. Priorita je postavit tohleto, že jo. Protože bez toho máme nespojený systém, což je takový do základní. Takže potřebujeme malý ocelový mříže, malý ocelový trubky a i mříže. Takže malý ocelový trubky, dobře, nějaký ty mříže a malý ocelový trubky. Tu všech nemám moc, možná dáme vyrobit další. Kolik z toho stojí, jenom železo? Tak jde vyrob 200. Ono se to nestratí, ono se to bude hodit. Ježišmarja, já jsem zase někde utopil. Jsem je utopil v tom skladišti totiž, v tom kargu. Takhle. Teď to doufám bude stačit. Aspoň na tenhle ten transporter. Jo, transporter stačí. Tak už to je. A tady... Ježiš, to je věci. Konstrukční součástky a motory. Bereme konstrukční součástky a motory. Ať to na to jdeme systematicky. Takže odložíme to. Počkej, kam to chci odložit? Já bych mohl odložit tohleto na správné místo. Tak, konstrukční součástky. Motory, těch nemám teda moc. Ale tady jsou nějaký. A dál si nepamatuju, co tam bylo. Nevadí. A ono určitě něco z toho se bude hodit i tady na ty dveře. Jo. Konstrukční součástky. Display počítače a konstrukční součástky. Display počítače a konstrukční součástky. On ten konstrukční součástky už nejsou potřeba na ty... Na to... já mám pocit, že ta hudba řve, ale tak já to když takhle slumím. Či už nejsou potřeba na... Na ten montér bylo potřeba... Já jsem to zapomněl. Ale konstrukční součástky nám došly zase. Ježišmarja. 500, bez problému. Využijem. Ale... Sem nám chybí konstrukční součástky? Ne, display a počítač. Já jsem úplně zapomněl na display počítač. Já vám začal říkat, na co potřebujeme konstrukční součástky. Až jsem z toho zapomněl na display a počítače. Display, počítač, perfektní. Perfektní, takže můžeme konečně... líst i sem. Nemusíme už běhat tam a zpátky. Takže, konstrukční součástky, jak už to říkám po několikátý. Konstrukční součástky, zase jsem to řekl. A teď použiju konstrukční součástky. Jeden display, dva počítače, dobře. Tak. Neprůstřelné sklo a ocelové pláty. Zvládnem. Když doufám, že má neprůstřelné sklo. Jo. Ocelové pláty mám taky. Oh yes. Tak to zkusíme. Tečkem. Ne? Oni nefungují? Fungují věci tečkem, ne? Nebo se pletu? Tečkem ne, vlastně Fkem, když se to přesouvalo, já už jsem zapomněl. Oh yeah, hezký. Tyhle dveře jsou super, se mi fakt líbí. A můžeme pokračovat ve sváření. Třeba tohle. Třeba tamhle toho. Hop. Třeba tohle. A i tohle. A na to už nám chybí ocelový pláty. Tak si pro ně dojdu. Proč by ne? Můžu odsáď, protože paráda, jsme si to zařídili. Ale my možná už nemáme ocelové pláty, mě napadá. Ho, máme jich 145, tak já dám vyrobit další, protože ocelové pláty jsou věc, který definitivně budete potřebovat ve velkém množství. Hodíme na začátek, protože se vyráběl celkem rychle. A jdem to tady dosvářet, tak. Bum.
akorát teďkon bude možná trochu problém, no jasně. A je vždycky problém, když už něco takhle zastavíte, tak se k tomu pak nemůžete pořádně dostat. No teda nebylo by to nutně potřeba tam to postavit, protože tam stejně není vidět, ale já chci, aby to tam bylo. Proč to nejde placenout? Jde to placenout? Jo, dobře jsem to dal, já jsem to dal úplně někam špatně, ale v pohodě. Tak. Tak. Krásnou chodbu uděláme. Co se chybí ocelový pláty? Hele, nerad bych to zakřiknul, ale my už nemáme my už nemáme přepálený, přesvícený všechny věci. Verne, už se to opravilo. Neopravila se nám i anténa. Asi ne. Ale přitom už jsem ji stavěl znova. Tak to byl, nevím, čím to je. Možná ji udělám ještě znova. Ono, já mám totiž asi rozbitý tu celou tuhle strukturu. No, zkusíme to, protože ta anténa mě fakt čtve, že já to nemůžu z dálky takhle. Tak, a teď by tady neměla být. Small Gird tu je stejně. A ten Small Gird je rozbitej, protože když dám informace, tak nevidím nic moc. Počkej. Fakt se nechci. Měla by tady být jméno lodi? Jak když vlezu do něčeho, třeba do... Nejde zrovna do něčeho vlíst. Nejde. Tak to musím až doběhnout až sem. No ale to mi za to stojí. Já když se podívám tady a dám informace, tak vidím ship name. Dobře, to je fajn. Dobře. Tak, já vím, že tohle už jsem jednou dělal a že jsem nic nevymyslel. A vím, že pravděpodobně nevymyslím nic ani teď. Ale... Prší nám součástky, já vím, já se nevědu do inventáře. Na stranu běžte. Kša. Kša. A ty taky padej. Ježišmarja, to budu si udělat takhle. Tohle dám pryč. Tohle si vezmu. Tak, a teďka postavím celou anténu znova. Anténa je kde? Tady. Co tohle? To je nějaký hydrogen tank, nice. Tak, vemu tohle, plácnu, vemu tohle, plácnu, vemu tohle, taky to tam dám. Následně tady na druhé straně nám leží trup. Se mi nevejdou, nevadí, vezmu je na dvakrát a pak tohle. To budeme se taky muset vzít na víckrát, protože oni jsou hrozně velký. Tak, perfektní, postavíme anténu celou. Ale ještě než ji dostavím, tak se chci podívat, jak jsem tady na to. Vidím na přistávací modul, to nepotřebuji. Vidím na Small Gird, což je rozbitá věc a pravděpodobně je to tato moje celá věc, tato věc. Když vlezu sem, tak, podívám se sem. Tak nevidím stále nic. Ale. Vypadá to, že máme rozbitou celou tuhle stanici. Já bych ji teoreticky mohl skopírovat a vložit. A dost možná to udělám i. Počkej, sem nechci, protože by mi to hodně usnadilo práci, ale nebudu to dělat teďkon, já nepotřebuji to řešit teďkon. Vlezím sem do Small Gird, jo. Když to vezmu do antény. A řeknu, že... Aby zobrazovala jméno lodi. Která je mimochodem Země 2. I když si to nemyslíš. A tady udělám... Počkej, takhle. Taky vidím, ale to je mi k ničemu. Jak mám nastavený antény u jiných věcí? Třeba zde. Kudy se do toho dá vlíst? Třeba tady. Tady máme anténu jak? Anténa, já sdíleno s mojí frakcí, takhle. Tady mám anténu jak? Anténa, já sdíleno s mojí frakcí, takhle, tohle tam nemám a to je jedno, no je to stejně, mělo by to fungovat prostě, ale ono nefunguje. Anténa 2 je rozbitá. A to jsem mi teď postavil novou, což je bída celkem. No nevadí, tady máme krásně tohlesto. Můžeme dostavit tu podlahu. Sakra. Pláty potřebuju. 500 jich mám, tak to je paráda.
Dostavíme tu podlahu, ať to máme aspoň tady tenhle kousek komplet. Oh yeah. Oh yeah. A teď přemýšlím ještě, jestli by se nám hodilo... chodba. Tohle je věc, která vypadá dobře a v životě jsem ji nepoužil. Ale ona vypadá vůbec špatně. Já nevím, jestli má být takhle, takhle má být. Ale ne, to asi ani nepoužiju, protože je mi k ničemu. A více stisněná, ona je i užší než tady ty dveře. No, tady si začneme budovat nějakou základnu konečně. Tady budeme mít celý krytý, budeme tady mít odbočky do stran a takové věci, takže... Tohle to bude už naše finální základna, kterou můžeme konečně začít budovat. Máme na to všechny důležité věci, támhle tu hlavně. A to je tak všechno. Ale tak támhle to já bych nikdy nepostavil, nebýt tady tohle z toho monstra. Takže já ještě asi hodím dolů tu. Překlopím písty, ať to není zbytečně takhle vysunutý, to se dělá kde. Jsem to zapomněl, svářečka, projektor, písty. Tak. Jo, já jsem je tady tímhle vypl, že jo. Tak, už zajíždí, super. A my si to tady můžeme dneska šťastně ukončit. Máme tady takový pletenec tady z těch trubek, ale to nevadí, vypadá to nahoru celkem slušně. Krásně nám tam zajíždí. No, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Dneska jsme si tak trošku demonstrovali, co už jsme dokázali. Pokusili jsme se nefunkčně opravit tamhle anténu, ale to nevadí. A tady rozjíždíme konečně naši základnu. Konečně uděláme nějaký už tentokrát, protože vím, že už mám všechno, co potřebuju k fungování a opravdu už chci jenom stavit krásnou základnu. Tak si dám záležet, pravděpodobně si udělám i na papír náčrtek toho, jak chci, aby to vypadalo. A pak to tady začneme budovat a bude to úžasný, já se tak těším, bude to super. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli ano, nezapomeňte ho hodnotit palcem nahoru, odběrem, komentářem, však to znáte. A to bude všechno. Doufám ještě jednou, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.